can fight our desires. Čau lidi, tady jsem mluvil další videa. Dnešní dílu si ukážeme hru Minecraft a přivítejte mého speciálního hosta Tomáše. Čau. Takže v dnešním dílu si teda, jak jsem zmiňoval, ukážeme hru Minecraft a bude to multiplayer server, dej mi krumpáš. A budeme natáčet sérii, no tak ty dřevěny, kam mě hodil, já už mám u sebe. Budeme teda natáčet, ty. Počkej. Tak já tu dám točky. Dobré, na to nahoře. Takže čau lidi, zdravím vás u mého dalšího videa. Tohle je naše první série a přivítejte mého hosta Tomáše. Čau. Budeme natáčet hru multiplayer, teda budeme natáčet hru Minecraft a na serveru multiplayer. A bychom se do toho mohli pustit, to víte, pro ten začátek stačilo. Myslím si, že single player asi nehrajeme, že? No tak já ho možná budu točit. Já vím, ale tak jako vezmi si, že jsme tu oba dva. No tak to jo. Tak nic, no neba. Single player asi hrajeme, no. Jsi došla všem už potom. Počkej. Jo. Nahrává ti to ještě? Jo, že já už si to nastavil, dobré, všechno pojď. Normálně hraj. Či já jdu natěžit nějaké Pojď mi sekeru kamenou. Já nemám, ale. Ty vole, čekaj, já zde natěžím kamen. Kámen? Já vím, že jsi chtěl natěžit kamen, ale zrovna z podlahy to nemusíš brát. Mohl říct. Počkej, pardon. Tak, už mám sekeru. Já jdu teda něco natěžit. Počkej, ale bych si tam měl setnout holom. Počkej, když jde to vůbec? Já jsem na spawnu. To už jsem si nastavil dom. Počkej, já dám na tebe TPA. Přijmi. Co tady je? Wow. Počkejte, ale na set. Máme? Jo. Já zase tady nestihuji, já jenom natěžím nějaké dřevo a postavíme se tady hnedka. Spíš by to chtělo, aby si udělal lopatu a natěžil nějakou hlínu, aby jsme to vyrovnali, tu půdu. Chápeš, ne? Tady tak to prosím tě to, natěž nějakou hlínu, aby se to tady zarovnali a postavíme se jenom nějaký malý barák, teďka provizorní. Co všechno ještě budeme dostavovat. Kolik tak mám toho natěžit? Já. Tak já tady nevím. Okay. Tak. Tady ještě budeme nějaké dřívka. Počkej. Tady mám. Tak. Co tam teďka vůbec děláš? Ne, tak jako možná jako teď lidi vás asi budeme nudit, protože děláme to, co dělá prostě každý ze začátku. Možná bychom to mohli jít takovým společným, jako že bychom schválně něco vynechávali ze strandy. To jako například co? Nevím, návrh. Tak jako ty si troll. Nejsi první, kdo mi to říká. Vlastně jo, jediný jsou. Počkej, tak. Já teda ještě dotěžím nějaké dřevo, to můžeme postavit. Natěž tam prostě nějaký písek, ať máme sklo a vypeč ho na sklo. To dělám hlínu. Tady jsem našel bílé dřevo, nebo? Ale jabko. Ty já mám úplně minimum hlad. Mám dost velký hlad teda. Počkej, já to tady musím ještě pobrat to bílé dřevo, aby jsme měli. Kolik mám? 20 bílého a 13 toho černého. Menší upozornění, nejsme rasisti. Jo. No je takový, víš, jak typický prostě, že bílo a černé. On taky jako dřevo. To jsem doufám, že snad všichni pochopili. Ale radši najdu si tady. Já jsem se dělal teď na meditaci, a kolik tam je teď, jako, že on je trošku větší rasista. No, když jako to říká, tak se mi zdá, že on je. Tak někdy, no.
ještě vyberu jungle. Tady ještě vemu. Počkejte, já to musím rychle pobrat. Jinak akorát, tady tohle akorát nebudou teďka zábavné ty začátky, že? Jinak pak to určitě bude zábavnější, ten druhý díl by měl být takovej pestřejší. Jenom teďka prostě vám ukážeme na tom začátku, jak stavíme, nebo spíš jak si děláme ty začátky, no, co dělá skoro každý, no nebo každý, kdo začíná hrát, nabere si dřevo a takhle. No teda někdo začíná hrát X-Ray, no tak to už jsou takové výjimky, že? Ty kam kopeš? Ty bereš tu hlínu. To tady plus nějak zarovnej, tu k té vodě, ať toto. A já si dám mezi tím, musí tady to, ten, Víno, písek. Mám stack a 15 černého dřeva a 2 staky bílého. A ještě mám 2 staky jungle, takového toho, takže z toho bychom si barák měli postavit dostatečně akorát velký. A tady ještě mám ten kámen, takže já si zapnu zvuk. 25. Ups, jo dobrý. Tady. Jo dobrý. Jinak bychom lidi chtěli like a odběr, že? Jinak s Tomášem budu natáčet více videí, skoro všechny, skoro, že jo? Jak bude kotka, takové tak klidně. No, tak jo, někdo to neví, co to znamená, takže to Call of Duty Black Ops 2 je nejnovější z firmy Activision a je to střílečka, dobré grafiky a to už snad to všichni znáte. Takže to budeme točit. Možná dneska bychom mohli ještě něco natočit. Myslíš kotka? Tak jako jo, my jsme jednou natáčeli, ale ty jsi to nechtěl, ty jsi to potom přerušil, že to je prý velký fajn. Tak já vím. Ale mohli bychom tam ještě když tak druhý díl, ne? Když tak dneska ještě natočit později. Tak jo, jako. Tak natočíme. Pátek. No právě. Ale víš co, blázně máš svátek, ale když tak bys mi mohl najít na... Co se směješ? Moje pošle tady babička a blázní mají svátek, ty to řekne taky. Fakt? Úplně, ale. No dobré. Ona tady za to bará. No dobré. Ty blázni mají svátek a ona to samé. No dobré. Takže pojď zpátky k videu, ty trolo. Jo, čekej, já se jdu utopit. Proč se jdeš utopit? Mám jenom 2 masa, jako to má cenu. Aha. Buď by toho sežral úplně hodně, nebo to je jednodušší. Potom přijmi tupu a... Já se si tady zabiju. Au. A tu se zabíjí. Au. Ty ale zabij se až po mně, nebo já vlastně můžu dát home, tak se zabij. No jenom, že mu sebe věci, takže asi těžko. Já už bych tady mohl trošku... Můžeš se zabít, já už jsem tu. A mohl by si jako to tady zarovnat. Puš mi hlínu, já si to zarovnám, puš mi hlínu. Já mám 2 taky No jenom. hodě den. Prosím tě. Hodím tě celou půlku, no. Jak necelou půlku, mi nestačí. Lol. Tam dáš. Pardon, to byl fail. Zdravím. Dík, to byl fail ve videu, omlouvám se. Počkej, já to tady vemu. Tady by nám takhle plocha mohla stačit na barák. A mě už došla hlína. Už mi ještě něco. Nějakou hlínu. No, aspoň víc než půlka. Počkej, takže tady to takhle zarovnáme. Počkej, kde by to ještě potřebovalo tady? Počkej, tak. To nám asi stačí, ne? Jo. Ty vzpomínáš, jak jsme byli na tom jednom serveru a teď také vytočíme video a teď všichni dub u nás. Turánu. Ne, nějakých 15, nějakých 6-7 lidí ne, bylo u nás v Turánu. Jo, čekaj, já tady zasadím někde sapling. To asi nebude. No ten, pojď tady zbourat prostě tenhle pruh, já nemám lopatu. A tež ne, no já se pro ní zajdu. Já se mezi tím zbourám tyhle rukou. Metix, jo? Chci tenhle kámen, bourat. Ty vole! Já se vezmu lopatu, potřebuji tenhle kámen, tak si jdu kroknu. Tam přijdu a ty jo, ale budeš mít kupaný rukou, ne? No, to jsem taky mohl udělat. Čekej. Kam on by se mohl vejít?
Či takhle velký stačí? Tak ne, ho uděláme. Co máš? No Takhle co? uděláme teda ten barák? Jo, on ještě půjde do země a No tak. tak jo, jasně. Máš nějaké to sklo, co jsem ti říkal, že vypálíš? Jo, nemám vypálené, ale mám ho doma. Mám doma písek. Tak ho vypalit, prosím tě, já pak mi to pozdáš. Já totiž mám nápad, jak dát to sklo. Trošku dřeva. Si půjdu těžit za chviličku, jo? Tak jo, tak my tady máme hlavně ty jeskyně, že? No, dobrý. Trošku uhlí. Zpátky sklo se mi dělá, jo, tak já ti potom pro něho zajdu. My tu bude mít dveře. Tady. Ne, tady. A já nebo neuděláme to nějak propojené, že musíš někud jinudy vejít? Víš co, já bych... Čo, já tě teď nechápu, jako... Neřeš. Ten. Jdu těžit, jo. Au. Počeruju točky. No vlastně jméno home. A tak musím nějaké to dřevo, abych mohl potom po cestě udělat točky, kdyby našel uhlí. Že mám iron crumb, ty vozo. Já tady udělám podlahu v tom baráku. Dobré, zatím stavět, jdu těžit, jo. Jak nastavil, kdybys mi dal to okno. No se to pálí, tak já zase nejsem jako nějaký Matrix. Čeky. Tady zbůra, ježiš, tady zbůra. No dobré. Čili, že uděláme tak. Jo. Ups. Počkej, tak. Ups. Co jsi udělal? Jsem si řekl ups. A to bylo. Já tady teď něco udělám. To si udělal, ale nic, jenom fail. Však jo. Tady teďka dodělám tu podlahu. Jsme to měli aspoň trošku pěkné. Ups. Tak, podlaha by měla být zhotovena. Jo. Co je? Jo, nic, to babička. Aha. Nemyslím, že to tady děláme já jako. Dáme tu vinu nesvaluj. Nepatří k videu, čekej. Tady musím dělat teďka čestky. Dobrá. Tak já jsem tebe slyším tu. A do prkeného hrady, já jsem našel jeskyni. To je dobře, no. Pro koho? Já nemám meč. Počkej, já nevím, kam se teďka naspat bedny. Někam si nás podprdel. Mí náhodou někdo neustřelil. A já už vím. Tady to zazdím.
Že nemáš torčky, nebo přijď prosím tě domů. Ne, počkej, jenom dotížím to uhlí. Dobrá. Počkej, potřebuji to... Máš nějaký iron? Jo, mám. A kolik? Tady mám 20 a doma mám Tady mám 20 a doma mám 6. To je super, takže uděláš krumpáče, dík. Uvidím, že to ještě rozmyslím. Uvidím, že to ještě rozmyslím. To uděláš. Čekaj, tady mě teďka napadla jedna věc, jsem to tady trošku zazděl, že až přijdeš domů, což teda bys měl přijít co nejrychleji, že se nám to bude hodit, tak přijdeš. Tak něco ti ukážu. Nám nebo tobě? Nám nebo tobě? Nám, protože to dělám pro nás oba. Jo. Kdybych měl z diamantu, Kdybych měl z diamantu krum, tak už to uhlí mám. To jo, no. a půjdu dolů a uvidím. A půjdu dolů a uvidím. Čekaj, já tady tohle rozbourám. Víš, to teda vlastně... Se hodilo najít to, co jsme... Se hodilo najít to, co jsme našli minule, vzpomínáš? Jo. Tak, protože vlastně, nebo já ti to ukážu až později. Že my byste si vlastně ten vchod mohli udělat nějak jako by třeba v podzemí. Já jsem to navrhovala, a ty jsi říkal ne, au. Že jsem to nepochopil. Jak já se asi udělám, au. Počkej, já si mám... No, když tak, Prosím tě, my by se fakt udělali, kdybys přišel. že už jdu. Děkuji. Já si totiž vzal jednu torčku akorát od nás toho starého baráku. Tohle máme se homes, tady se k nám domů nastane. tady budu chodit těžit. Tady budu chodit těžit. Co? Ať vyzvedne Co? rovnou i to sklo. Doma. Ježíš. Ježíš. Ale jako... Já vím, ale náklady na mě, va? Já vím, ale náklady na mě Kdyby byl třeba velké. tady jako rychleji, tak by to tež nebylo špatné. Ježíš, ty jan cestu, jak... Ježíš, ty jan cestu, jak ven, Když tak pane napříč bože. homa, ne? A tak co, už bych tu netrefil. No, tak co, už bych tu netrefil. Kde to těží? Hodně daleko. Hodně daleko. To je teda fakt super, ale... Ale chceš tam třeba dát home a dát na mě TPA? No, když tu udělám značku, No, že si tu udělám značku, hop. A mi to a ubírá už. životy do prdele. já budu tu zachránce. Já budu tu zachránce, tady přiběhnu. Šutrovotočky. Co to za... Co ty vole, to je? Jsi už doma? Jo. Jo. No tak pojď tady tomu novému domu. Jakoby tomu nedoděláme. Vem mi to sklo, ale hlavně to sklo nedělej, já to udělám. Dívej, tady tahle jeskyně nám bude sloužit jakoby na to, na, hodně to sklo plus, tam budeme mít čestky, jo, aby to nezabíralo v tom malém baráku. Dík, jedno sklo je super. Já víc nemám. Já víc nemám. Ty si jako děláš prdel, jedno sklo, jo. Ne, dvě. Ne, Ty si dvě. děláš srandu. Tři. Ty vole, Tři. že ježíš. Dobré 41, abys neřekl. Dobré 41, abys neřekl. Ty troll. A co je, tak se... A co je, tak se... Ty si tě trošku zašpá salát, no. To povedlo se, ne? No tak povedlo se, ne? Počkej, já Kolik to chceš ještě skla? Kolik chceš ještě skla? teď by mi... Já 2, 3, víc nemám fakt. Můžu jít strkat Mohl bys hore. mi... Mohl bys mi... Potřeba lídlo. Potřeba lídlo. Taky maličko. Moje slepice, jo. Kurva. Něčem ti to je to maso. Něčem ti to je to maso, ale nevadí, no. Počkej, bych potřeboval ten iron krumpáč celkem. Chceš vykopat. Chceš vykopat. Bacha. Aha. Já teďka nevím, ale chtěl bych ho mít takhle na kopání, teďka tady budu pracovat a já se jdu zabít, takže... A hlavně ho budu potřebovat, bo já potřebuji těžit cobblestone hodně, cobblestone, takže mi to pozdej. Nebo mi... Já ti jdu těžit koblo. Já ti jdu těžit No, koblo, kde je jo. toho pozale?
Já už nemám iron, já mám jenom... Já už nemám iron, já mám jen, my se A to všechno vlastně pálí ještě teprve. nepálí. Já to vlastně ještě ani nepálím, ty vole, čekej. Aha, to možná bylo. Čekaj, já jsem musel ty vole zabít nějaké bičky. Propálit. Propálit. Tak, válí. Znak, válí. Takže tak netřeba jakože umřít. Takže to je PvP, no. Takže tu je PvP, no. To je vypnutý. No PvP teda, že to je vypnuto. Ty udělal službičku. Ti udělal službičku. Ty vole, no a mě zase jdu utopit. Ne. Dechni. Ne. Umři. Ty je vždycky tady než ty bublinky, to tady budu ještě půl hodiny stát. Než se mi toto, než se mi ten troll utopí. Dělej, no, dobrý, jsem dole. Konečně. Jdeme. Dobrý. Tak, můžeme si zpátky živně věci. Tak. To bere z takovou cobblestone, no. To bere z tak cobblestone, no. Špita. Já tady udělám takovou menší plošinku. Já tady udělám jenom takovou základní střechu, aby jsme nějakou měli. Teď si ještě nebudu dávat práci, protože nemáme dostatek surovin. Takže tu střechu doděláme, když tak třeba v dalším díle nějakou lepší. Ne? Protože teďka nám zatím bude stačit jenom taková provizorní stříčka. Tak. Počkej, já tady dodělám. Hop. Au. Tak jo. No, jo. Počkej, takže jsem to chtěl. Chci jdu zabít, jo. Chci zabít, jo. Teda ty? No já nemám, tak já víš jak jako. No já nemám, tak já víš jak V tom jako. díle ty vole zabíjet, to zase nebudeme teďka moc dělat. Bude nové pravidlo, že prostě si musíš sehnat nějaké žrádlo. Je tak to je dobré, buď to zabiju ty, nebo... Je tak to je dobré, buď to zabiju ty, nebo mi nebo mi zabije Ale hlad, ty tak nezabije, jako zůstává co? ti půl HPčko. A dí- Víš co? No to je jedno. Čekej. Co ty tam teďka děláš vůbec? Já si těžím ten kobl. Já si těžím ten No, kopl. nepotřebuji. No ale kobl se vždycky hodí, takže. Ale jako už se tak nepotřeboval, spíš potřeboval, aby si šel domů a něco by se tam dodělali. Spíš nějaké do úpravy. Jsme to tam nějak doupravili trošku. Já jsem natěž nějaký kámen, aby jsem si mohl udělat pec. Protože tu pec celkem vysvětluje, co to je. Láva. Wow, tu zapeče tvoje pec. Wow. Aha. Nevím. Počkej, kdy to udělám takhle. Prostě jako v té jeskyni, tam jak mám tu čestku, tak tam si prostě uděláme takové pece a to, v tom baráku budeme mít třeba jenom postele, víš co? Takové jenom základní, jakoby. Že ten prostor nebudeme tak naplno využívat. Chápeš mě, ne? Jo. Jo. Já to nepotřebuju točku, to když myslíš, hele. Ty mě úplně provokuješ, vole, tady jedeš Ironovým, vole. Nechtěl bys mi taky dát? Počkej, já vím, kde Počkej, já vím, kde dohodně ironu ten teď. krupač, abych to mohl natěžit už, tak ty už ho máš vypálený, to by stačilo, abys mi vole hodil 3 irony, jenom já se ho vykraftím. Počkej, já tady mé zady narazím. Jo, počkej, já tady mé zady narazím ještě na tu rudu, tak já to tu nenechám. Jen hřích to nechám. Je hřích to To znamená na redstone, jste narazil? Na co? No, Hodně hodně. no ale zolo, tak hodně hotuje. To vím. Se nám bude hodit.
12 ironů na jednom místě. 12 ironů na jednom místě. Dobrala, že to PvP je tady vypnuté, protože aspoň nás tam ve videu nikdo nebude killovat, jako jak jsme natáčeli předtím, to je... Jo, minule, no, to možná uděláme Jo, jako minule, speciál, no, to dáme možná tam. uděláme jako speciál a dáme to tam, ne? Hodíš mi to upload? Ty irony. Ty vole, já myslím, že mi Ty dáš ty irony. vypálené, vole. No doma, ale. Ty No, vole, doma, ale. ty seš troll. Pak dík, no, byl jsi celkem štědrý. Co jsem? Pojď sem. Co? Co tam máš? Kde? Co tam máš? Aha, dík. No, já si z toho udělám další krok, nebo ne. Já si z těch 3 nevypálených udělám pec. No. Lopatu. Počkej. Hop. Jo, jenomže já nemám uhlí. To budu, dřevo se mi tam moc nechce spát. Tam narvej, pane bože. Tam narvej, pane bože. Myslím, že jsem vypal svých 20 ironů, no mají Myslím, že jsem vypal svých 20 ironů, no mají ze začátku taky dřevem. Tak jsem Pak jsem začal na... Tak já vím. Pak jsem našel uhlí nějaké. No, rozbíj se. Tak, já si dám teda ten krumpáč. Tak. Dobře. A tady hodím ještě jeden krafťák. Takhle, no nebo teda spíš tady hodím 2 krafťáky, aby jsme tady měli utepet se to. Tak. Počkej. Dobrý. Ty tam teďka těžíš to železo? jsem právě dotěžil, teď tady dělám... Jsem právě dotěžil, teď tady dělám skóry, abych furt nemusel tady do té díry skakat, tak Já můžu. jsem tam mohl mít... Ne? Jo. Už to mám vypálené. Takže já... Dělám takhle lopatu. Tak. Počkej. Mám ještě jednu lopatu. Au. Pardon, Zalek. Jseš tu, Tome? No dobrá, je to špatně. Počkej, jak já tady jdu před barákem, jak je tady ta hlína. Já tady trošku jdu do úpravy. Víš, jak mi to furt padal ten kom? No, Nevíš, jak mi to furt padal ten kom? čím? Jsem zjistil, čím to bylo. Povolený, ale trošičku kablík. Úplně vzadu plně povolený, ale Tak trošičku to- kablík totiž Já jeden. jsem mu furt jako tam přitípavala. Já jsem mu furt jako tam přitípavala, já jsem nedotípal vždycky Aha. úplně, tak potom mi to Já tady vždycky teďka spadlo. okolo baráku bourám, aby jsme měli větší prostor, aby jsme potom když tak mohli tady dát farmu, ten víš co, tu hlínu tady. No, když tak tady udělám prostory na farmu. No, když tak tady udělám prostory na farmu. Tak. Tady uděláme. Ach jo. Kam jde? Jsi přede mnou utíkal? No, proč? Ne, nic. Ne, proč? Já jsem tam šel do toho úplně, pak jsem šel zpátky. Já jsem tam šel do toho poja, pak jsem šel zpátky tady těžit kobl, no to. Dobrá, v pohodě. Počkej, tak tady bychom to měli ještě vybourat. Tak. Ještě možná budeme pozvat nějaké hosty, ne? Když tak někdy do videa, když někdo bude chtít. Takže mohl bourat ještě. Já vždycky jak povím nějakým gigafailem. Já vždycky jak povím nějakým gigafailem. Ale potom se ten svůj barák mohli nějak ukrýt, nebo tady uděláme resku, no nevím. Hej, uklid, dobré, taky, Hej, ukrýt, Kakouska, to- dobré, taky, kostka, ukryjem to. Jo, kakostka, ukryjem to. Těch to by asi v tomuhle dílu mohlo být všechno, ne? No, tak splnili jsme, co jsme potřebovali. No, tak splnili jsme, co jsme potřebovali. Chtěl říct, že to video teda jsme tady moc jakože nemluvili, protože teďka nějak se to video nepovedlo, ale tak určitě se těšte na druhé video, lajkujte, odbírejte a těším se u dalšího videa a to určitě bude zábavnější, to vám slibuju, takže čus. Plus. Čus.